Pánové, pokud chcete, pojďte, pokud ne, zavíráme a jdeme dál. Pana Horského máme, pana Hrušku. Kam pak nám zmizel pan Kutílek? Ten je? Ne. No vy jste tamhle, vy jste se přesně. Vy jste si nevznal sebou sedulku. Jo, jste je výborně, vy jste označkovaný. Takže víme přesně, kdo je kdo. Já vám jenom řekl, jak bych rád, aby to probíhalo. Poprosím vás, opravdu, pojďte hlásit dotazy. Pane, jste se tady od toho, aby nám představili svoji politiku. Takže pokud máme sami nějaký názor, samozřejmě máme ho všichni, ale pojďme se teďka ptát. Máme na to jenom hodinu, tak ať to stojí za to, ať to studí ten účel, kvůli kterému jsme tady všichni přišli. Já vždycky uvidím, kdo se hlásí, přiběhnu si tam a vás se hlásí spousta. Takže začneme tady. Tady, no a pak budeme muset nějak prostě improvizovat, protože se hlásíte všichni najednou. Tak, první dotaz, já vám to podržím. To máte, ale první paní Kenčíkovi zaznělo nadšení nad stabilizovaného rozvoje. Nemá jediný nástroj zabezpečení, ponechává druhé protiletelskou pro silnější dopravní politiku a mnohé další. Tam se, z čeho se vede optimismus. Konkrétně na někoho dotaz? Na všechny. Tak, kdo se toho ujme, kdo začne? Paní Sajzlová? Já rozumím tomu, co bylo řečeno, že ta dopravní politika není rozpracovaná. To je pravda, ale jako řekněme, že to není jediný dokument, který v tuto chvíli by měl sloužit. A že samozřejmě to nebereme jako dokument, který je konečný. Je tam spousta věcí, které reformujeme, budeme s tím skutečně, ale doprava jako taková je stěžejní. Takže stěžejní oborem a stěžejní věcí pro to, abychom dosáhli toho, o čem jsme tady předtím všichni hovořili. Takže železnice, cyklostezky, možná elektromobily, to všichni znejíš. Víme, že tam jako je takovej zdanitý prstík, ale to už tady není na tu debatu. Takže ano, podpora prostě dopravního systému, který sníží emise, sníží zatížení, jako takové určitě ano. A když to tam není, tak to nevadí. Ono se s tím popereme do budoucna, máme tohle volební program. Ještě někdo z panem ministrů se chce vyjádřit, pan Vedržílek. Takže prosím, strana 86, subkapitola, zdaj bude podporovat elektromobily a motorovou integrovanou veřejnou dopravu. To je tu. Pan Kutílek se chtěl zeptat, teda chtěl odpovědět. Čekejte. Tenhle, zkusme tenhle tedy nejvíš. Tak, díky. Já jenom zopakuju, co jsem řekl předtím, že z našeho pohledu spolustrany zámění ten dokument má ještě svá slabá místa a obecně týká se toho nejenom dopravní politiky, ale vůbec těch cílů týkajících se přímo ekologické udržitelnosti. Takže, jak jsem říkal, myslím, že by jednak měl být doplněn ten dokument o, jaký si řekneme, protokol, ještě týkající se této oblasti a vedle toho ten implementační dokument, který vzniká, měl být v podstatě ta práce měla čít znovu. Tak aby tyhle oblasti byly v rámci nějaké skutečné širší transparentní participace na tom dokumentu adresované. Já jste můžu také řekla, že si nemyslím, že ten dokument je nějaká konečná pevná podoba, ale že se bude vyvíjet stejně, tak jako se bude vyvíjet situace, takže bych se nebála toho, že není úplně dokonalý a bych řekla, pojďme už konečně něco dělat konkrétně, protože čím dřív to začneme dělat, tím to bude levnější a lepší. Děkuji. Já si dovolím předat slovo, protože tady zaznívají, že se dostanu další otázka. Já taky jsem vlastně předřečníky s tím, že samozřejmě, jak jsem říkal v tom vstupu, je to dokument strategický a bude strašně záležet tom implementační materiálu, protože tak může být ten dokument tak úplně mrtvý, když ten implementační dokument nebude dostatečně dobrý, závazný a dodržený. Tak byl další dotaz. Já vám to podržím. Povídám o to na hledě.
Já jenom se chci zeptat tady našeho politického spektra, jestli jsou realisti a jestli tyhle ty výhledy, co chceme naplnit, nebo co se musí naplnit se z životního prostředí, jestli budou reální, když hraje. Protože do dnešního dne vlastně například České nitrické životního prostředí byla omezována třeba v kontrolách emisních limitů podniků, který patří Babišovi. Já bych začala s tím, protože já jsem pracovala na České inspekci životního prostředí, takže tu situaci znám trošku. A chtěla jsem říct, že opravdu situace na České inspekci, jak je to hlavní dozorový orgán v oblasti ochrany životního prostředí, a jaký výkon vlastně on teďka podává, je úplně žalostné, a to, že několik hlavních inspektorů bylo vyhozeno právě proto, že byli aktivní až u to velkých kauzách, to je opravdu jako tristní a já doufám, že prostě v tom parlamentu to ano přehlasujeme. Já myslím, že je v našem zájmu, aby jsme tohle prosadili. To není věc, která je jako pravicová nebo lidská. Prostě tady je to, jestli chceme žít ve slušné zemi, ve smyslu toho, že tady bude kvalita života, že tady budeme žít ve zdravém prostředí, tak nám nezbývá, než se chovat podle toho, co tady zaznívá. To je jako otázka přežití, ne otázka politického názoru. Jenom ještě připomnu, ta otázka zněla, do jaké míry je to reálné, že se to podaří prosadit. Musí. Jako samozřejmě vítězství hnutí ANO, drtivé vítězství hnutí ANO, to samozřejmě může velmi zkomplikovat, ale na druhou stranu my musíme mít nějaké cíle, které chceme dosáhnout, že my nemůžeme jako říkat, nemá cenu nic plánovat a dělat, protože vyhraje Babiš, jo, to jako přece nemá žádný význam, že ten účet se bude skládat někdy jindy, ne dneska. Tak ještě někdo si chce vyjádřit? Pan Kuchýlek? Díky. Tak bude základní důvod na to by měla být, že jako zelení jsme v tom atomradaste, protože, jak jsem říkal, tak tam, kde máme možnost účastnit se na místní správě, tam se nám daří prosazovat ta opatření pro zlepšování transparentnosti, zlepšování přístupu veřejnosti, ekologická opatření jako taková. A řekl bych, že ta hrozba té výrazné pozice, ano, v příští sněmově je jedním z argumentů pro to, proč potřebujeme stranu zvolených na sněmovně. A samozřejmě přeju úspěch i všem kolegům z dalších politických stran tady. Moje otázka možná by byla tady kolegové z ČSSD a z KDU. Zmiňovali jejich krásné vize do budoucna, ale já bych řekl, že oni prostě seděli teďka 4 roky ve vládě s ANO a všechny ty problémy, které byly zmiňované, jako třeba ty čistky na české životní, české inspekce životního prostředí, prostě probíhaly v rámci jejich společné koaliční vlády. A tohle si myslím, že je velká otázka na ně. Vlastně pozorovali, aby připravili to, že to je vlastně za KDU paní senátorka Sajková, jak jsem řekl, když práce se obrovsky vážím, posledně je zvolená s podporou strany zvolených a pomáhá nám prosazovat náš program, je to děkuji. A je tady vlastně žádný kandidát do sněmovny za KDU, myslím, že to je žil tím kandidátem do sněmovny. Takže vlastně mě třeba pozorovali, že když se bavíme v předvolní debatě, tak ty strany, které tady seděly s ANO do vládě, jsou reprezentovány lidmi, kteří jim nekandidují do sněmovny. Třeba to smutné. Tak, paní Setová. No tak samozřejmě, že ta otázka na mě, proč tady není nikdo z poslanců, je na místě, oni jsou v poslanské sněmovně a přiznám se, že jsem se uměla jednou si takového, řekněme, lídrovství v klubu senátní. Klub senátní je velmi podpořen mnoha kandidáty, kteří kandidovali za KDU a za Zelené. To se v poslední době právě daří prosazovat některé věci senátu. Já chci říct, že pokud se týká strany pana Babiše, víte, je to tak, že běžní lidé to berou tak. No tak v republice se daří, platy se nám zvyšují, kdo je u vlády, tak tomu dáme hlas. Já jsem přesvědčena, že ta situace se změní a že je ale potřeba jen na nás všech, abychom jim říkali to, čím jsem začala. Že totiž kvalita života není jenom o té 500 peněžence, ale je taky o tom, kde žijí, v
čem žijí, co jí, to všechno, co pijí, to je prostě o tom. A také, já to řeknu i o tom, jestli máme přírodu, biodiverzitu, protože když zahyne žabička, tak bohužel v tom prostředí se i ani tomu človíčkovi nežije dobře a naopak, to může mít celý řetězec, který skončí v jeho velkým prostředí. Je potřeba s těmi lidmi hovořit a tohleto je myslet, že to není jenom o těch penězích. A to je úkol, myslím, pro nás pro všechny. No, já v té původní otázce, to je otázka nikoliv na nás, co tady sedíme, jestli ano, vyhraje, drtivě nebo nevyhraje, to je otázka na vás, na voliče, tak to první. Od toho se odvíjí ta realita, od toho se odvíjí ta možnost realizovat ty cíle. A teďka na otázku, která tady padla z toho strany zelení. Víte, situace před 4 lety byla úplně jiná. Představte si sestavování programu, vládního programu s někým, o kom víme, že má úplně odlišné programové priority, jako je třeba Topka nebo ODS. Ano, priority vlastně žádné neměla. To programové prohlášení je prakticky programové prohlášení ČSSD a KDU. Tam, když se na to podíváte, tak tam není nic, co by evidentně bylo proti programu našich dvou stran. Takže ta realita, o které mluvíte, pane Delgovic a další, to je něco, co přišlo v průběhu. A je otázka, do jaké míry jsme měli reagovat, když jsme reagovali, protože už pan Babiš není členem vlády, ale teď už k tomu asi zřejmě víc nemůže. Jestli můžu dvě věty na závěr ještě k tématu. Já doufám, že životní prostředí a udržitelný rozvoj bude vždycky otázka a političná, a nebude to úplně záviset na tom, kolik poslanců, za které hnutí, za kterou stranu v té poslanecké sněmovně sedí, ale že to je spíš o té lidskosti. Jo, o tom lidském přístupu a bohužel teďka nám asi hnutí ANO ukázalo tím, že tady nemá svého zástupce, jak to s tím životním prostředím myslí. A jelikož já jsem skromně říže, a vy jste určitě v médiích zaregistrovali kauzy na VOSu a kroměřížské masně, což jsou firmy Agrofertu a jedou bez povolení dle zákona o ochraně ovzduší, tak ten dotaz plně chápu. Tak, já se omlouvám, když tak vás někoho přeskočím, ale vás se hlásí tolik najednou, že já se to nejsem schopný zapamatovat. Díky, Vojtěch Kotecký, dobrý večer. Já si chci zeptat na jednu konkrétní věc. V roce 89 první institucionální rozhodnutí, které jsme jako země udělali, bylo zrušení ústavního článku vedoucího ze strany. Druhým institucionálním rozhodnutím, které jsme udělali, bylo zřízení samostatného ministerstva životního prostředí. Teď asi víte, že jedna z parlamentních stran, o které tady už byla řeč, se chystá ve svém programu navrhovat, že zruší samostatné ministerstvo životního prostředí po volbách. Já bych si chtěl zeptat, jestli můžeme počítat s tím, že vaše strany, až přijde na to hlasování o změně kompetenčního zákona, budou hlasovat proti této změně. Děkuju. Ano, ano. Tak, kdo se toho bude? Tak jestli můžu začít, tak samozřejmě jsem tím jednoznačně ano. Jak jsem říkal, čili ne tomu návrhu, ano. Jak jsem říkal, zelení jsou stranou, která vznikla právě v antirevolucích změn BMW roce 89, a my se snažíme, aby ten odkaz té revoluce byl dále dodržován i v této věci. To znamená, tuhle věc podobně jako ten útok na občanská práva při změně stavebního zákona jasně odmítáme. Já samozřejmě nemohu mluvit za kolegy, kteří budou zvoleni, protože nevím, kteří budou zvoleni. Ale jako pokud tedy mohu za KDU, tak budeme proti. Proti tomu jednoznačně budu. Totéž. Já si ve stručnosti totéž, ono je teďka těžko, jakož jsme tu debatu ještě nevedli na poslaneckém klubu a nově zvolení poslanci budou rozhodovat ze svého vlastního vědomí a svědomí, nechci mluvit za ty budoucí kolegy, ale za mě rozhodně by mělo být prostředí důstvo. Co Piráti? Tak Piráti jsou za zjednodušení státu a snížení byrokracie, ale určitě to nevidí v tom, že by se slučovaly ministerstva, které sice mají
některé stejná témata, ale úplně rozdílný pohled na ně. Takže v žádném případě ne. Je suis rád. Toto samozřejmě bude proti zrušení ministerstva životního prostředí, ale jenom chtěl doplnit, že to už měl v programu i ODS. Tady to sloučení těch ministerstv, někdy asi před 10 lety, a tak se k tomu jako trochu to jednu chvíli, jako nebylo to úplně mrtvý, ta myšlenka. Tak, z těch, co jsem si zapamatoval, co se hlásili, já mám to udržení. Já mám dotaz na téma letecká doprava a udržitelný rozvoj. Protože Praha, hlavní město, je velmi zatíženou obecní dopravou, ale především leteckou dopravou. A podle prognóz letiště má vzrůst letový provoz do roku 2035 o 64%. Ale na druhou stranu město Praha říká, to byl jeden článek teď nedávno, že už dosáhla vlastně hranice únosnosti, co se týká počtu turistů, že už víc nechce, že spíš chce méně a kulturnější. Takže ten letecký provoz vlastně, to by spočívalo hlavně teda v transferových letech, který má užité pouze letiště a letecké společnosti, nebo nákladních letech. A já jsem se chtěla zeptat vás, jestli si myslíte, sledujeme jako, když tady hovoříme o udržitelném rozvoji, jestli by si podporovali dostavu paralelní dráhy, která povede k další poptávce po leteckém provozu a která nadále zatíží už tak přetížené město a především 100 000 obyvatel. A nebo jestli byste navrhovali spíše regionalizace letecké dopravy, tedy využít té letiště, co se nachází v regionech, které ještě mají volnou kapacitu a kterým by to přineslo i další finanční prostředky a rozvoj turistů a rozvoj, vlastně rozvoj turismu, turistiky a i regionu. Tak, dotaz na leteckou dopravu, jestli do Prahy nebo do krajů. Tak já bych tomu asi měla to, že si myslím, že vůbec letecká doprava má, vidím tam problém s tím, že vlastně není nijak výrazně zdaněna, není tam ekologická daň, není zdaňováno palivo pro leteckou dopravu. Takže vlastně je jakoby zvýhodněna s ostatním druhům dopravy, jako nejen ekonomicky, ale i ekologicky, je to z našeho pohledu neférové. Takže já bych nějakým způsobem, nebo Piráti by byli proto, aby letecká doprava byla zatížena ekologickou daní a aby byla vybudována taková železniční síť pomocí teda hlavně řešení rychlotratí, aby vlastně existovala v Evropě nějaká adekvátní alternativa, aby lidi na krátké vzdálenosti třeba 1000 kilometrů, 100 000 kilometrů nelítali, pardon, 1000 kilometrů nelítali, ale jezdili prostě vlakama. Takže to by bylo nějaké řešení. Proti další dráze. Myslíte leteckou dráhu přistávacího dráhu na letiště? Přistávací, ano. Já si myslím, že leteckou dopravu je to teda obtížný, jako TOP 09 je pravicová strana, uznává konkurenci, že jo, ve všech oblastech lidské činnosti, ale je pravda, že letecká doprava opravdu je dneska nepřímo zvýhodněná tím, že ve spoustě věcích není daněná, jo. Na druhou stranu to říct, že pražské letiště regionální letiště malého významu, jo. Že prostě v porovnání s Frankfurtem, Londýnem, Paříží, to jsme prostě naprosto regionální letiště, čili tam se hrabeme na tyhle ty velké letiště s těma problémama pořád. Jo. Tím to nechci bagatelizovat. Kapacita pražského letiště je dostatečná v tuto chvíli. Když přijdete na pražské letiště, tak opravdu vidíte, že tam žádný velký provoz ve skutečnosti není. Čili já bych tu dráhu v žádném případě nestavěl. A protože jsem radní Prahy 6, a my neustále řešíme teda dopravu na letiště ještě k tomu, ale ještě to úplně k tomu patří jenom trošku, tak samozřejmě měla mít Praha i lepší spojení s tím letištěm, protože teď je to spojení dost neekologický, buď autobusem nebo taxíkem. Čili stavba odbočky té dráhy vlakové, která by vedla přímo do centra, by určitě přispěla k ekologizaci provozu pražského letiště. Ještě někdo se chce toho vyjádřit? Tak já si pamatuju tamhle, že Martin se hlásil, jestli se k němu dostanu? Je taky. Vy jste se taky hlásili, výborně. Na všechny dojde. Já bych se rád zeptal trochu na tu klimatickou změnu, protože vy jste vlastně kromě Jitky Seitlové, která dobře připomínala pařížskou úmluvu, která není ratifikovaná, je to vlastně ostuda.
tak ještě, jak se zmínil o dekarbonizaci, ale jinak vlastně všichni jste skočili k adaptačním opatřením a to je takové jako pohodlné, tam nic proti ničemu, že jo, to musíme se na to připravit a přeci jako to, co je politicky daleko náročnější, jako vážení, je vyjádřit se tedy zdá, jste proto skutečně se odpoutat od závislosti na fosilních palivech, v energetice, v teplárenství, v dopravě, což je v podstatě pařížská smlouva, čili já bych chtěl toto slyšet, jak jste na tom tedy, jakým způsobem toho chcete dosáhnout, druhá otázka, třetí otázka, zda a jak hodláte podpořit obnovitelné zdroje energie, jako tu čistou alternativu. A čtvrtá je otázka už ale jenom na Piráty. Mě to vlastně doopravdy tedy překvapilo, že Piráti a jádro, protože nevidím vlastně jako méně transparentní technologii pro tu transparentnost než jaderná energetika. To je úplně jako schováno pod rouškou prostě tajemství. A ještě bych chtěli, co to je vlastně jako ten uzavřený cyklus u toho jadra, to jsem neslyšel, vyzkoušel. Tak Martine, ten takových otázek, pojďme to nějak zkomplementovat. Hlavní je klima, adaptační změny a snižování emisí, potom jádro a Piráti. No? Tak, kdo se toho ujme? IKOP. Takže začneme Pirátama. Pirátama a jádrem. Přesně tak. Tak úplně nerozumím, proč pana Kusíka zrovna překvapuje, že Piráti jsou příznivci jádra, protože to pokládám za velmi čistou technologii, která se dále vyvíjí. Tím uzavřeným cyklem možná jsem nepoužila ten správný výraz. Musím říct, že této části našeho programu je autorem, co se týká ochrany ovzduší, Jan Nezryba, který je z Moravskoslezského kraje, takže já tam úplně plno věcí přebírám, že nerozumím úplně všemu. Ale co jsem teda pochopila, že ten uzavřený cyklus je, že vlastně to, co je dneska výstupem z toho procesu, jakoby odpad, tak to se dá znova použít, když se změní technologie. Takže vlastně jde to zpátky. A ty technologie se dneska vyvíjejí, jsou podle mých informací, je to poměrně nadějné řešení. Takže určitě je dobře, aby to jaderný odpad byl lépe využitý a pokud možno úplně ideálně úplně. Jako 1% plutonia se těžce z toho dostane, tak jenom to těžce, ale to určitě. 1% i 90%. Do budoucna třeba se dostalo. Jako my hodně věříme na vědu, výzkum, vývoj, prostě vidíme v tom řešení i u těch obnovitelných technologií u ušetření, úsporných opatření, to nás úplně typické. A co se týká toho, že jste říkal, že jste neslyšel něco o opatřeních pro mitigaci klimatické změny, tak já jsem jako první zmínila právě omezení fosilních paliv. Říkala jsem to jako první věc, ale protože o tom už mluvili podle mě všichni skoro, tak já jsem to nerozváděla a mluvila jsem o lesích, protože kolegové mluvili o půdě, takže tak. Tak a teď to hlavní téma, ta klimatická změna. Jaké jsou opatření jiná než adaptační? Paní Zajtlová. No, já jsem nezmínila ještě jednu věc, která stojí za zmínku, protože dneska na životním prostředí musí rozumět energetice. Takže snažím se o to a musím říct, že mě teda přijde jako velmi důležitý opatření, která jsou zásadní změna energetické sítě. Na tu síť, která bude moderní, to je smart síť, která umožní vlastně decentralizaci těch energetických zdrojů. Takže myslím si, že jdeme úplně jinou cestou, to znamená, že vlastně chceme, aby teda byly podporovány, a to dneska nejsou, zákony energetické nejsou, malé zdroje, takové ty místní pro běžného občana, ať už teda solární nebo větrná energie, ale tam nám brání právě to, že je nové přetížená síť nebo nepřetížená síť a proto potřebujeme změnu celé té síť, o tom hovoří celá Evropa, o tom se teď jedná na té celoevropské úrovni, ta Česká republika. Jako se tomu úplně nebrání, ale jako není úplně tím lídrem, ale jako přiznám se, že jsme to v Senátu hodněkrát podjednávali a podporujeme to, tak to vyšlo. Tak, pan Petr Žilek se taky chtěl vyjádřit. Taky? Tak. Obnovitelné zdroje energie a úspory energie podobujeme za nejklíčovější nástroj, které jsem ženil do antifosilního zákonu, o kterém jsem mluvil.
jestli se ptáte na konkrétní opatření. Konkrétní opatření je takzvané kurování bílými certifikáty. Když se poptávku do těch bílých certifikátech tím, že dramaticky zvýšíte energetické daně, ale zároveň producentům právě provozovatelům těchto fosilních paliv umožňujete, aby si do základu, aby si od základu této daně odečetli takzvanou hodnotu bílého certifikátu. Ten bílý certifikát bude vydán právě provozovateli obnovitelné energie na základě už dneska na základě zákona o podporovaných zdrojích jednoznačných dokumentací, kolik zelené energie vyrobil. A pokud jde o úspory, tak tam jde především o investiční podporu, nikoliv o provozní podporu touto cestou bílého certifikátu, kde investice do úsporných opatření na základě energetických efektů se ohodnotí právě ta míra úspor, na základě toho jim budou vydány bílé certifikáty, protože by to bylo nějaký zadělali. A zase ty budou moct být prodány na trhu, kde by o ně měl mít zájem právě plátce té energetické daně. A bude to fungovat jenom tehdy, pokud energetická daně bude tak vysoká, že se vyplatí nakupovat ty energetické. Máte v programu? Ano. Tak ještě pan Kudělek se chtěl vyjádřit. Tak, děkuju a bych řekl, že jsem rád, že v tomhle tomu nás Piráti neopisují, protože my jsme jedna z těch stran, která odmítá rozšiřování dalších jednotných bloků, zejména protože si myslím, že to je extrémně netransparentní technologie, technologie, která ještě nemá vyřešené všechny dopady nakládání s palivem a tak dále. A i se cítíme ty geopolitické tlaky, které se objevují momentálně kolem dostavby do Kolanči, Temelína a jakási závislost na čínských či ruských dodavatelích. Tohle tedy jednoznačně odmítáme. Možná zapadlo, nevím, myslím, že jsem to dvakrát zmiňoval, to, že my podporujeme na tom, řekněme, systémové úrovni jedné antifosilní zákon, který by nám skutečně donutil vládu pracovat na tom rámci rekreačně, bylo snižována závislost na fosilních palivech. Vedle toho bychom zavedli ekologickou daňovou reformu, která by zdanila ta fosilní paliva, takže by se třeba řešil potom částečně ten problém s tou leteckou dopravou, které zaznělo předtím. Ohledně těch konkrétních podporů ještě pro obnovitelné zdroje, tak my jsme pro to, aby se obnovila podpora pro větrné elektrárny spolu vlastně obcemi, a aby se posílila podpora pro střešní instalace pro domácnosti, plus aby se tady, jak paní senátorka Kozetová zmiňovala, teďka ta diskuse o tom, jakým způsobem vlastně tu přenosovou soustavu stavět, jestli právě řekněme těch několik těžkých zdrojů typu Dukovany, Temelín, nebo na ty moderní technologie centralizované, tak my jsme samozřejmě jednoznačně pro tu druhou variantu, tak aby prostě ty sítě byly schopné právě tak, jako se to děje, tento posilování těch sítí v současné výrobě tím směrem, aby byly sítě schopné zpracovávat tu energii a přenášet tu energii z těch decentralizovaných a obnovitelných zdrojů. Tak já teda dovolím, bude u dalšího dotazu, už jsme se tomuhle věnovali docela dlouho. Dobrý den, já jsem Zita Kazlová ze spolku Újezdský strom Zvězda nad lesy, tak moc děkuju všem panelistům a pro všechny bych měla dvě konkrétní dotazy. První se týká toho, že tady mluvíme o klimatické změně, ale mě trápí také klima ve společnosti, které je všem ekologickým otázkám a otázkám životního prostředí úplně zoufale naladěno. Tak první můj dotaz je, jakým způsobem chcete tuto situaci zlepšit, aby se o ekologických otázkách nemluvilo skandalizujícím způsobem nebo zcela nepravdivým způsobem. A druhá otázka je, že ve vašich programech mě zaujalo jednak to, že chcete bránit půdu, krajinu, vodu, lesy, což je samozřejmě skvělé, a zároveň dáváte důraz na novou infrastrukturu. A to je jako velký problém, tak prosím tuhle tu specifikaci, jak zabránit rozšiřování infrastruktury a vůbec lidských sídel do krajiny,
abychom tedy tu krajinu účinně chránili. Děkuji vám. A to se jim dotazu? Nemá to ve společnosti, když vrcholní představitelé státu označují ekology za ekologisty a ekoterroristy, tak se to pak přináší samozřejmě do všech úrovní společnosti. Útoky na neziskovky v posledním půl roce jsou až šokující a myslím, že hrozně nebezpečný v tom, že to je trend, který tady je nastavený a i v poslanecké sněmovně to cítí tak poslední půl rok, že kdykoliv si vytáhnu jakýkoliv neziskovky, tak vždycky se najde někdo, kdo nastoupí a koukne si do nich. A já si myslím, že tohle je zrovna nebezpečný a je potřeba a co s tím? No, nejednat stejně jako ty hulváky, který tímhle způsobem komunikují, to je jednoduché. A když se s nima se do debaty, tak jim vysvětlit, že to takovým způsobem nejde označovat. A třeba to, co jsem tady zmínil, že vyloučit veřejnost projednávání jako nevyřeší problém nekvalitního aparátu, který tady na úřadě třeba sedí. Ale to, co s tím, každý z nás má něco to řešení, nechovat se tímhle způsobem. A druhá otázka, samozřejmě jako nejsou jednoznační řešení, jak když budu potřebovat budovat infrastrukturu dopravní, tak nezbývá, než zabrat nějakou část, protože nemůžu asi využít na rychlostní tratě síť nebo tratě, které byly stavěny na rychlost zlomkovou, tak budu muset narovnávat. Ale zároveň, pokud bych měl v tu chvíli řešit, jako minimalizovat dopad a vždycky něco získám, něco ztratím, není to tak, že by bylo řešení, které bude jenom černý nebo jenom bílý. Musím tam vyvažovat právě veřejný zájem, musím vyvažovat, jestli to, že přistoupím takové investici, vyváží ten přínos, jestli je pro to dostatečný. A to je věc, do které právě dobře musím veřejnost pouštět. Tak hlásila se paní Sajtová, ale předtím ještě pan Petr Žilek se hlásil. Kolegyně, děkuji za obě otázky. První otázka, možná se vzpomenete, že jsem se zmínil o zákonu o udržitelném rozvoji, že ten zákon musí obsahovat podmínky environmentálního vzdělávání. A to environmentálního vzdělávání už na úrovni pedagogických pracovníků, který se samozřejmě potom promítne do všech těch předmětů, jak už čeština, matematika, všude to jde. Ale je to o financích, o penězích, ale i o koncepcích. Tedy koncepce k tomu environmentálnímu vzdělávání by se měly vytvářet na všech úrovních vidin, teda na krajských, ale i samozřejmě u zřizovatelů jednotlivých škol. A odtam prostě environmentálně vzdělaná populace nemůže prostě ignorovat to, co vidíme teď, to znamená potřebu chránit životní prostředí. Tak a proč jsem říkal, že mě vaše otázka, vy jste blízká, já udivuju, jak jezdě umíte dobře, a kdyby byl v území plánu hlavního města Prahy nebo v území plánu nebo v zůlce Středočeského kraje už promítnout tzv. Zelený pás kolem Prahy, tak to by to tam děláte dobře na rozdíl od nás úval, kde se snažíte všechno zastavit. Naopak, to, co se vytváří u vás a to, co se vytváří v rámci toho projektu zeleného pásu, to nechtě vyzběženo. A pokud jde o tu infrastrukturu, a zřejmě se ptáte na dokončení okruhu Běchovice, Úvaly a rychlodráhy a tak dále, přesně tak. Okruh je nezbývný dokončit, ale ta podmínka, aby byl dokončen, je zároveň dokončit konečně, už nejenom o tom mluvit, ale dokončit ten zelený pás těch našich oblastech k tomu dokončení. Tak paní Sajtová, ještě se chtěla vyjádřit? Tak já už jenom velice krásná ta první otázka, co proti tomu, no prostě se proti tomu ohlašuje vystoupit, nebát se a říct, není to tak. Takže v Senátu to děláme, teď zrovna jsme měli takovou půdku. Já si myslím, že nevládní organizace jsou solí demokracie, protože bez ní to prostě, jako takhle to neuhájíme, ty naše svobody, když nebudeme mít nevládky. A to je samozřejmě cílem té strany, o které jste tady hovořili. Oni chcou mít moc a nikdo nám do toho nebude mluvit. Na konci chcou rušit parlament a omezit Senát a všechno. Takže postavit se proti tomu, rázně říct, není to tak, hledat argumenty,
tak jak tady zazněli, není pravda, že mohou nevládky za to, že se nestaví, za to, že nekvalitní státní správa, systém zákonů, který vlastně zaručují, že ty úředníci mohou pracovat tak, jak chtějí, že nejsou pod politickým tlakem, systém, který by vlastně zajistil to, že ty úředníci budou kvalitní. My máme zákon o státní službě, ale máme ho jenom na ministerstvě. Jak vypadají stavební úřady? Zkuste si zajít na stavební úřad. Já sama jsem jako zástupkyně ombudsmana zažila několikrát. No tak, jako jestli to tak napíšu, ten může povědět, no tak mě pan starosta vyhodí. A nebo nám pan starosta řekl, i když rozhodl soud, já ho nebudu respektovat, tak co se mnou udělat, já jsem zvolený. Jako státní správa na úrovni krajů a na úrovni obcí je někdy ve stavu, kdy podléhá lobbystickým tlakům. A pak vypadají ta rozhodnutí, jak vypadají, a pak tedy samozřejmě je tam ta obrovská nekvalita. Tak to jenom jsem tak jako do toho má mírně vstoupila. Takže hajt nevládky, stavět se za ně a nebát se za ně postavit. A pak je druhá věc, o které jste tady hovořili, a to je, co teda s těmi plochami. Já musím říct, že my tady zrovna v tom programu máme, že teda chceme, aby byl teda zřízený nějaký fond pro demoliční materiál, tak aby se tedy mohli bourat brownfieldy, které, nebo revitalizovat brownfieldy, které by se měly více využívat. Zatím se to neděje. Zrovna teď na minulé vládě bohužel ministerstvo pro místní rozvoj zamázlo jednu takovou věc, která dokonce z ministerstva financí pouštěla nějaké peníze na řešení takovýchto stavů, které jsou nelegální nebo vyvastované stavy. Takže opravdu jako je potřeba hledat ty cestičky, není to jedno opatření, to více cestiček, jedno z nich třeba máme právě v tomto volebním programu, to znamená demoliční fond na ty sutě a všechny prostě zátěže, které vznikají při demolici stavek, podpora toho, aby brownfieldy byly využívány. Tak kdybyste se k tomu chtěli vyjádřit i dál, tak postupně můžete vlastně všichni. Jenom poprosím, čas už nám teda neúprostně mizí, tak pojďme stručně. Já budu velice stručná. Já už jsem tady mluvila o tom, že na jednu stranu řešíme legislativu a ten, řekněme, politický přístup, ale na druhou stranu, že se nesnažíme zlomit to ekologické vnímání v té veřejnosti. Abych vám určitě podpora neziskovek, určitě je špatně to, když vládní činitelé nebo my ve sněmovně vystupujeme k ekologickým aktivistům, tak jako kdyby to byly opravdu nějací teroristé, tak to není. Ale ať to dotáhneme do takové té drobnosti, do toho optimismu. Já znám spoustu základních škol, kde jsou úžasné ekologické kroužky. Přála bych vám vidět ty děti, které jsou takhle vychovávané od malička, žijí s tím, že se mají nějakým způsobem chovat k životnímu prostředí a oni si to už v sobě nesou. Takže pojďme se zaměřit i tou cestou úplně jisto do těch školních vzdělávacích programů, opravdu narvat tam ty hodiny ekologického vzdělávání a vychovávat si ty naše prcky už od malička. A co se týče infrastruktury, bohužel nezamezíme tomu, že i rozvoj silniční a podobně patří k rozvoji společnosti, ale snažme se tedy zkoubit to tak, aby to alespoň cizlivě vzhledem k životnímu prostředí. Díky, velmi rychle zazované. Ten problém těch útoků na ekonomické organizace a vůbec na občanská práva v této zemi samozřejmě začíná už v těch strukturách nejvyšších stran volných se rozhodla mimo ještě teda sněmovní obě, jak se to bude mít, tak budu se konat za půl roku prezidentského, kdyby se chtěl, že budu pracovat na tom, aby prezident Zeman nemohl sloužit druhý obrdu, že budu pracovat na tom, aby se byl nahrazen demokratičnějším politikem, který nebude útočit na aktivisty na Šumavě a další občany vulgárním způsobem a vůbec pracovat na tom omezování vlastně občanských práv a demokracie naší země. Poskytli jsme jenom, že bychom vyjadřili formální podporu, protože pan Drahoš, pokud správně rozumíme, o podporu oficiálních politických stran nestojí, ale poskytli jsme dva experty do jeho expertního týmu, takže tím způsobem se snažíme spolupracovat třeba na tom, aby byl pan prezident Zeman nahrazený tým někým lepším. Samozřejmě pokud budeme zastoupeni v poslanecké sněmovně, tak jako jsme teď, myslím, vyrovnaní zastánci ekologických organizací a mladých a vůbec všech občanů, kteří se snaží angažovat ve prospěch životního prostředí, tak budeme ještě o to silnější masem potom
moci jejich práva hájit v tom těžišti politiky v České republice. Co se týče té infrastruktury, tak velmi rychle tohle je právě jeden z důvodů, proč my podporujeme stavbu vysokorychlostních tratí a vůbec teda investice do železniční dopravy, protože ty vrtky konec konců se nestaví jenom kvůli vrtkám jako takovým, kvůli rychlosti, ale i proto, aby se snížila tam ta zátěž na těch regionálních příměstských tratích, tak aby právě bylo možno více lidí dostat z aut na železnici v těch příměstských oblastech, aby právě nebylo potřeba všeřovat tu silniční infrastrukturu tolik, jak se to stále má dít. Tak, kdo dál se chce ještě vyjádřit? Pan Hruška? Jenom krátce. Já si myslím, že to, že dneska životní prostředí není úplně hlavním politickým tématem, je důsledek toho, že jsme po revoluci v těch 90. letech dokázali velmi rychle snížit ty opravdu problémové věci, jo? Vysoký koncentrace SO2 v ovzduší, prostě opravdu zaprasený řeky průmyslovým odpadem. A spousta lidí si myslí, že tím jako máme splněno, že už jako nemusíme jít dál, jo? Ale musíme jít dál, protože byla ta úroveň zasažení to životně prostředí u nás porovnání třeba to západní době pořád dost vyšší. A že tady je teda potřeba právě nějaká edukace, nějaký čas, aby si to teda lidi uvědomili, že to pořád fakt není dobrý. Že jsme sice udělali velký krok, ale teď tak trochu přešlapujeme. A co se týče infrastruktury, tak jako asi by tam s opuštěním to zasloužilo lepší strategické plánování, protože asi, když se někde něco postaví, asi by se dalo i něco zlikvidovat. Jo? Že prostě stojí-li dneska dálnice a vedle ní pořád ta první třída, která tam byla předtím. Takže to asi není úplně optimální způsob, jak s tou infrastrukturou zacházet. Tak. Já bych chtěla jenom reagovat tady na kolegu ze strany Zelených, že právě v žádném případě nechtějí stavět další jaderné elektrárny a mě rozšiřovat. Česká republika má dostatek energie, dokonce ji vyváží v mnohem a my spíš nechceme, aby jsme byli energeticky dinosaury, takže v žádném případě nechceme rozšiřovat. A pojď tak dalšímu dotazu, jestli už můžu poprosit. Co se týká paní z ekologické nevláky, já jsem jenom chtěla říct, že já si myslím, že to není náhoda, že jsou představitelé lidí jako teroristé. Já to vnímám, že pirátská strana to vnímá jako nějaký trend, který je vlastně utahování šroubů té společnosti a šikaně občanů. Prostě není to jenom, že prezident Zeman o něčem mluví nebo Klaus. Jo. Je to vlastně ten stejný trend, který se projevuje i v tom, že občané jsou vylučováni prostě z možností rozhodovat. No, není to prostě jen tak něco, opravdu je to podobně systematická snaha prostě ty lidi zbavit nějakého způsobu, jak se podílet na moci. Tak, děkuju, tady byl další dotaz. Já vám to potrším. Pan Hruška tady zmínil, jak se ničí zemědělská půda pěstováním zemědělských plodin pro nepotravinové účely. Já jsem jediný z ekologické komise byl v roce 2003, když tam pan inženýr doktor Petr Žílek přinesl do ekologické komise návrh na využití nevyužité zemědělské půdy v České republice a přines tyhle ty návrhy pěstovat řepku, olejku pro výrobu metylesteru a kukuřice pro výrobu bioplynu. Hrozně mi překvapilo, ale možná ani nepřekvapilo, že v roce 2015 tenhle ten program byl zase o 5 let prodloužen a byl prodloužen poslanci za ČSSD, KDU-ČSL, KSČM a ANO. Tyhle ty strany nebolte. Ty nevidí, jak se ničí erozí zemědělská půda, když se pěstuje kukuřice na svahách. Zákon o sankčním postihu tohoto hospodaření, to je přídavek zákona o ochraně zemědělského půdního fondu, bude platit až od 1.1.2018. Proč se tohleto dělá? Proč se tohleto udělalo? Myslíte to prodloužení? No, to prodloužení. Takže, ano. Tak to byla téměř osobní otázka, takže odpovědět musím. Já vás jenom poprosím blíž k puse mikrofon, nebo se rozumět. Na to odpovědět musím, to o čem Eman mluví, to jsme v roce někdy 2006-2007, kdy se změnil zákon o ochraně ovzduší a kde biopaliva první generace
měli naplnit požadavky směrnice samozřejmě s výhledem. A proto jsme tam omezili, jak to řekněme, s výhodněním v rámci potřební daně, tak je to opatření, které je zákonně vzduší s výhledem na to, že přijde rozvoj biopaliv druhé generace. A pokud jde o těch biopaliva první generace, metylestery řepkového oleje, tam nám analýzy ukázaly a zhlédka ukazují, že jak z hlediska energetické bilance, tak z hlediska uhlíkové bilance plus minus jsou ještě pozitivní. Pokud jde o ten biolík, tak tam nám ukazují opak. Takže to se samozřejmě víceméně přestalo podporovat. Nicméně ten požadavek Evropské unie tady pořád je. Těch 20% prostě ten pořád je. A my neumíme v tuto chvíli vymyslet něco lepšího. Nemáme aktuálně prostě kapacity, které by na základě nějaké gazifikace, pyrolýzy, nám vyráběly biopaliva takovým způsobem, aby jsme naplnili tu směrnici. Takže já naprosto s tou souhlasím. Není to ideální, je to naopak lecčem problematický, to dneska po takhle těch vidíme všichni, ale je to závazek vůči Evropské unii, který nějak plně musíme. A pokud to nezmění Evropská unie, tak musíme asi zvyklí s nějakou revoluční technologií. A já nevím, jestli pánové, kteří jsou dávno samozřejmě, které jsou pohledy straně nějaký 10 mají. Já se taky tuhle chvíli, ačkoliv teda už bych dneska hlasoval o prodloužení podpory MEDA, tak nevím, jak tu směrnici. Paní Sentová, vy k tomu chcete říct, jenom nepřebíráte ten rozhovor? No, já jenom řeknu, že opravdu jsem vlastně novým členem KDU-ČSL a nemohu tady za pana ministra říct přesně, jak to bylo, ale pokud vím, tak prostě zemědělcům se to vyplatí. Zemědělci na tom vydělávají. No a to je ta chyba, takže řešení musíme hledat někde jinde, v tom, jaké jsou nastavené dotační programy a systémy. Já musím říct, že Evropa už odstupuje od biopaliv první generace. Odstupuje, ale my nemáme ty biopaliva druhé a třetí generace zatím, nemáme na to technologie, takže z toho důvodu se to zůstalo. Ale je pravdou, že v současné době všichni ví, že u nás v České republice se to přehnalo, že to není dobře. A minister zemědělství byl samozřejmě pod velkým tlakem zřejmě, protože zemědělci chtějí, protože se to vypadá. Já to říkám jako takhle docela jako, že za to nedokážu za něho hovořit. A to by musel být pan minister, proč tehdy byl to. Adam, a jak to, že dovážíme potravinářské obilí? Přesně. Nejsme, ohrozili se potravinovou soběstačnost. Tak já jenom poprosím. Já si toho opravdu nedokážu vyjádřit, to by tady musel sedět pan minister. Já jako vím jenom, že i naše potravinářské obilí se vyváží, to vím z vlastní zkušenosti do zahraničí, protože je to výhodné, ale to teď mluvím úplně jako jenom z vlastní zkušenosti, takže nemám tyto informace, nedokážu se k tomu opravdu vyjádřit. Promiňte, že vám skáču do řeči, my máme 7 hodinu, pokud jsem informován, tak teďka bychom měli skončit. Pane Lohy, jak to vidíte, musíme to utnout? Měli bychom to utnout. Já se vám všem omlouvám, pokud se na vás nedostalo, bohužel v tomto čase to nebylo možné. Doufám, že i tak tahle ta debata pro vás měla nějaký význam. Děkuji vám, že jste přišli, že jste se zajímali. Vám všem, co jste přišli, děkuji, že jste přišli představit politické, ekologické programy svých stran. A předávám slovo panu Lohému. Děkuji moc, já mám jenom poznámku nakonec na stránkách www.stus.cz. Velmi jednoduše byste měli někdy od zítřejšího odpoledne najít nejenom záznam z této besedy, ale i to, co měli prezentace, tak pokud teda neřeknou mě, že ne, jak si prezentující, tak tam byly ty prezentace a budu se snažit tam dát i odkazy na ekologické programy jednotlivých stran a také možná nějaký návod na některé volební kalkulačky. Děkuji moc všem za návštěvu a přeju pěkný zbytek.